Tak si dáme opravdu ten old school, co mi hrajem, jak říkal Líčko, nevím kolik, ale to je v celku jedno. Prostě je to, je to takový ten náš nej old schoolovější sound, vlastně náš první videoklip. A my tím oslavujeme vůbec to, že můžeme stát na tom pódiu před váma. To jsme rádi. Díky moc, že jste tady! Yeah! Tohle se jmenuje Angels in the House! Come on, come on, come on! Thank you.